Dej like, odběr, koukni na Twitch, čekni Reddit a hoď follow na Instagram. A tady máš support creator. Pusť mě dopíši. Čus. Na Miss Fortune máš dobrý výstřih, tak to ne. Miss Fortune mám velké kozy, já mám malé, polé dudlíky. Já mám úplně malinké lentilky. I will find you, and I will kill you. What's the matter, Vetter? Já se to posral. Bude to chlapec, alebo potrat. Tak co? Potrat. Já jsem prostě pipina, no. Já jsem strašně líná v létě. Vodka in my lednička. Taká romantika, úplně se mi tam vlhčí pipinka a zajebe rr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 
tebe okna, čet, slyšíte to? No jo, no, pufinka, když něco zjistí, vole, no jo, no jo. Oh shit! Musíš tím válet. Co? Počkej, tak já se zakryju, tak nejdeš vidět. Hey Siri, how are you today? Very well, thank you. Do you love me? My utmost admiration. Ah, sedu se zabila! Jo! Oh my god! Sedu se zabila! Ty dávka semena umožňuje růstu mozkovým buňkám a rozšíření IQ o 100%. No. No vidíš, tak to by se měli provozovat sex jako docela často. Jste policisté. Bad boy Sam! Tak to bylo hnus. Ježíši, slyšeli jste to? No tak to bylo mega hnus. Fuj, nějaký typek na mě. Lítala jenom. To je aspoň koule, ne jak vaše chlapci. Já byla noc s Herkonem. My jsme usli hned.
teď mi šlo být opět. To píše tam na to. Jinak. Mám z toho holí ruce, jak cip, to těžké úplně. Počkej, ještě jenom lepší, jo? Zase jak skřípla, ale. Jak se skřípla, jak se mohla skřípnout?